Tak dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den. Dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. Jako obvykle nám od vás požádám, abyste se vypnuli nebo slyšeli své mobilní telefony. A tak už mi dovolte, abych tady přivítal našeho milého přednášejícího, kterým je pan Pavel Stopka, tady z katedry zoologie Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy, a který dneska pohovoří na téma feromonů v savců. Mm-hmm. Tak děkuji, že přijal naše pozvání a předám slovo. Děkuji mnohokrát, já jsem taky velmi rád, že jste mě pozvali. A musím říct hned na začátek, že ta prezentace je vlastně taková směs vědecké prezentace, kterou jsem si připravil letos nebo před dvěma měsíci pro rok 2018, kterou jsem měl částečně na konferenci nebo na dvou konferencích. A je to promísané nějakými dalšími obrázky nebo slajdy, které jsem připravil, abych to uvedl do nějakého kontextu. No a teďka ta teze číslo jedna je, že neposkytnu tu odpověď, kterou jsem sliboval na Facebooku, že vám řeknu, odkud feromony pochází. Snažím se spíš ukázat, jak by to mohlo být, nebo jak se na feromony dívají poslední výzkumy z posledních třeba 5 let. A ta druhá věc je, že i já se pokusím být skeptický, a to nejenom teda k pracím ostatních, nebo k současným názorům, trendům, ale i sám k sobě. Protože studovat feromony není úplně jednoduchá záležitost. Biologové většinou znají právě rok 1959, kterýmu se říká velký třesk ve výzkumu feromonů, kdy byly vlastně definované feromony jako nějaké substance, látky, které jsou vyloučeny z vnějšího ven z organismu a který jiné individuum přijme a změní to nějakým způsobem jeho chování nebo jeho fyziologii. Ta původní představa, protože vycházela z hmyzích studií nebo z hmyzích výzkumů, tak měla ještě v té definici takový to, že jsou to druhově specifické látky. Jak vám ukážu později, tak nejenom teda u savců, ale i u hmyzu se nakonec ukázalo, že neexistuje nějaká jedna látka, která by mohla fungovat jako feromon, ale že většinou jsou to vždycky směsi nějakých těkavých látek, které definují ten organismus, druh nebo přímo konkrétní individuum. Takže od těch 50. 60. let se strašně moc změnilo a dneska víme, že vlastně ty těkavé látky nebo feromon senzulato je směs těkavých látek obdobně, jako jsou parfémy. Je tam nějaký běžný nosič, který většinou vyrábí ten hostitel, jsou to nějaké alkoholy, a pak jsou tam látky ostatní, které mají buď exogenní nebo endogenní původ, a k tomu se dostanu. Ty první feromony byly objeveny u bource morušového. Je to alkoholová verze, která se říká bombikol nebo aldehydová bombikal, a jsou to takové dlouhé vlastně mastné kyseliny, které mají specifický účinek na antény vlastně toho bource, na tyhle ty dlouhé chloupky, které v sobě mají bílkovinu, globulární bílkovinu, která jakmile ten feromon je zachycený, tak tahle ta bílkovina vlastně se otočí a donese ten feromon směrem k nějakým nervovým zakončením. Ty experimenty, které jsou u hmyzu, to jsou 100 000 různých článků, tak velice často ukazují jednu věc, že napříč různým filogenetickým liniím, vývojově blízkým nebo vzdáleným, ty feromony mohou být podobné. Liší se kvantitou nebo se liší nějakými drobnými modifikacemi těch látek, ale mají jedno společné, ta reakce na ten feromon je většinou rychlá a velmi specifická. Nejčastěji se jedná o feromony, které slouží k determinaci vývojových stádií, to znamená, co z nich má vzniknout, a to se děje většinou nějakou trofolaxí, čili sršení mandarínská přiletí, předá rozkousanou včelu svým larvičkám, protože ona sama sršení mandarínská to nemůže vlastně pozřít tím, že má vlastně zuženou tu trávicí soustavu, a ten bok jsou takový twigy, takový panenky, ty dospělý sršně, takže ona to předá té larvičce, zároveň přidá vlastně nějaký feromon, který nastartuje vlastně probudí tu larvičku, nastartuje ji, ona to stráví, a za odměnu ta sršení mandarínská, ten dospělec dostane takovou maličkou kapičku, což je vlastně polívka aminokyselin, kterou už ta včela může žrát. Čili jedna věc je, že pomocí trofolaxí
anafylaxe, ty specifické látky jsou předávané nějakým mladším vývojovým stádiím, kterým nastartují ty dospělci ten vývoj. Známí jsou práce třeba na termitech, na mravencích, na včelách a to už je trošičku mimo ten skoup tady té přednášky. To, co bych ukázal rád já, je, že některé látky, které vidíme právě u hmyzu, některé těkavé látky, které používá hmyz pro komunikaci, pro feromonální komunikaci, tak najdeme i u savců. Ty feromony savců se dlouho nestudovaly asi proto, protože se vědci domnívali, že člověk feromony nemá a že savci tím, že mají třeba dokonalejší mozek, tak používá mnohem víc nějaké kognitivní schopnosti, které jsou založené na té dokonalosti toho mozku. Hmyz byl vždycky nahlížen jako hloupý organismus, který potřebuje fungovat pudově a který potřebuje ty chemické látky, aby se něco kolem něj dělo. Ono se ukazuje, že to není pravda a že obdobně jako některé reakce, některé typy chování, které vidíme u hmyzu a kterým říkáme, že jsou pudové nebo instinktivní, tak fungují i u těch savců. No a savčí feromony poprvé byly popsané někdy v 70. letech. To byl takový vědec, takový mladík, Alan Singer z Monelova Čichového institutu, Američan, který zjistil, že když se udělá vaginální výplach samiček křečka, které ovulují a dají se na různý místa v klecích někde, tak ty samci tam běhají a snaží se nějakým způsobem u toho místa zůstat. A ten Alan Singer potom dával tenhle ten vaginální sekret na záda nebo na ocásek křečků nebo samiček křečků, který nebyly vlastně v té říji nebo neovulovaly, ale ty samečkové přesto měly teda zájem o tu samičku. Kdyby tam ten sekret nedal nebo u kontrolních skupin, kde nebyl, tak ty samci okamžitě ztratili zájem. Dokonce to šlo tak daleko, že když dával ten vaginální výplach ovulující samičky na záda uspaných samečků, tak jiný samečkové se s tímhletím samečkem snažili kopulovat. No a Alan Singer tenkrát napsal několik článků, který dneska jsou spíš kritizovaný, protože on se snažil separovat tehdy dostupnými metodami tu vaginální sekreci a identifikoval proužek, který mají samičky pouze v říji, a on si myslel, že je to ten feromon. Později se ukázalo, že je to právě jeden z těch proteinů, jedna z těch bílkovin, která ten feromon nosí. Čili Alan Singer nebyl první člověk, který definoval nějaký feromon u savců, ale spíše definoval bílkovinu, která feromon nosí. A to je taky důležitý, ale proč je to důležitý, tak k tomu se dostanu za chviličku. Když se podíváme na klasické definice feromonů, které vycházejí spíš z těch hmyzích výzkumů, tak jsou zpravidla popisované dvě kategorie feromonů. Jednak takzvaný releaser feromony, který způsobí nějakou náhlou reakci, a pak takzvané primer feromony, který nastartují nějaký dlouhodobější efekt. Takže mezi ty dlouhodoběji působící ty primer feromony, to by byla celá řada těkavých látek, které právě ty dospělí termiti dávají těm larvičkám a změní vývoj, čili se z nich stane jiný typ kasty nebo řekněme jiný typ toho jedince, toho dospělce. Ty releaser feromony, to jsou většinou látky, které můžou fungovat jako alarm feromony, čili je ve vzduchu a včely okamžitě třeba ve vzduchu je sršeň mandarínská a včely okamžitě začnou emitovat alarm feromon, který způsobí to, že ostatní vlastně členové toho úlu, toho hnízda přijdou a tu dospělou sršeň začnou ovívat teplým vzduchem tak strašně moc, že jí vlastně zvýší tělesnou teplotu a ta sršeň následně chcípne. Čili to jsou feromony, které slouží teda hlavně ke komunikaci. Problém této dichotomie spočívá hlavně v tom, že se nejedná o dvě distinktní vlastně formy komunikace, ale že se jedná o nějaké kontinuum, které věci vlastně rozsekly na dvě a tam, kde jakoby víc to způsobuje ten dlouhodobý efekt, tak těm říkají teda ty primer feromony a tam, kde je to nějaký jako okamžitý, tak to jsou releaser feromony. Abych byl trošku skeptický na tomto místě, tak
je nutný říct, že ve chvíli, kdy jakákoliv těkavá látka, ať už nespecifická nebo specifická, je vdechnuta člověkem nebo myší, tak okamžitě ve chvíli, kdy se naváže na receptor, dojde k depolarizaci membrány, dojde k přenosu informací do nějakých čichových laloků, mozek se aktivuje, tím se zapíná genová exprese, čili začne se vlastně měnit fyziologie těch neuronů, fyziologie mozku, nějaké části, když dáte myš do CTčka, začnou svítit víc, nějaké míň. To znamená, dochází také k změnám. Ty změny nejsou krátkodobé, některé trvají i delší dobu, ovlivňuje to paměť a to samé se děje vlastně u těch primer feromonů taky. Čili proto říkám, že tyto dvě kategorie nejsou distinktní strategie, ale jedná se o nějaké kontinuum. Takhle by vypadaly příklady nějakých běžných feromonů, který najdete jak třeba u termitů nebo u myši. Tohle jsou alfa a beta farnezeny, což jsou dlouhý vlákna, že jo, samé uhlíky. Jedna část je hydrofilní, jedna část je hydrofobní. A hned na začátek je nutný říct, že tyto feromony nebo tyto těkavé látky velice rychle degradují ve vodě, čili oni degradují a nebo se srážejí tou hydrofobní částí, čili vytvářejí takové vločky, což je nevýhodné, protože to může ucpávat cévy, dochází k tomu, že vznikají vlastně blokace různých mukozálních procesů, že různý hleny a právě myši využívají celou řadu bílkovin, které tyto látky okamžitě vychytávají, jakmile se objeví a snaží se potom ty látky odnášet po jejich akci v čichovém epitelu někam dál směrem do trávícího traktu. Takže máme tady feromony. Vím, že jsou to nějaké těkavé látky a teďka, pokud se snažím zbořit nějaké staré představy o tom, že feromony jsou nějaké jednoduché látky, které organismus vyrábí a k něčemu je používá, tak je dobrý je zasadit do nějakého konceptu nebo do nějakého dogmatu. A je to proto, že biologové mají strašně rádi dogmata. A tohle je takový jako klasický dogma, který už taky teda mimochodem úplně neplatí, který říká, že DNA že jo, kóduje nějakou RNA, z tý vznikají bílkoviny a teďka enzymy pomáhají té translaci, pak z toho jsou proteiny, stavební složky, organel. Dneska se ví, že i ty informační molekuly mají vlastně svou enzymatickou aktivitu, hlavně teda RNA, chybí tam třeba mikroRNA, který regulují a tak dále. Ale je to dogma, který nějakých 50 let docela slušně žilo, učili jsme si to všichni ve skriptech na biologii. Další takový dogma behaviorální ekologie, to je založené na tom, že pro samičky většinou reprodukce mnohem dražší než pro ty samečky a proto samičky se primárně distribuují kolem zdrojů nebo jsou primárně závislé na distribuci zdrojů, zatímco samečkové jsou závislí na distribuci samic a zdrojů. To je takové klasické dogma, které učíme v ekologii. No, má samozřejmě celou řadu výjimek, což je taky jako je docela hezké dogma. To je paradox leku, kdy některé druhy živočichů v době reprodukce nejsou organizováni nebo jich nejsou organizováni kolem těch zdrojů, ale vytvářejí vlastně stáda, která jsou mimo ty zdroje. Klasickým příkladem jsou samčí leky, třeba antilop, ale ne, to není jenom u savců, třeba pipulka, takový krásný ptáček americký pralesní, tak ty vytváří taky leky. Tam je několik samečků, který vlastně tančí na větvice a ta samička si vybere toho, který tančí nejlépe. A u antilop je to stejné, nebo u jelenů, leky u jelenů, že jeleni se perou na podzim, všichni samci jsou v okolí a ty samičky to tak jakoby sledují a vyberou si potom toho nejlepšího jelena. Tak to je další vlastně takové běžné behaviorální dogma. No a teďka, co se týče dogmat právě v té feromonální komunikaci, tak za posledních asi 20 let to základní dogma jednosměrné, že zvíře vyloučí nějaký feromon a to druhý zvíře udělá něco zajímavého, se trošku jakoby změnil. A tohle to je dogma feromonální komunikaci. Čili na začátku máme signalizujícího jedince, ten vyrábí nějakou organickou látku nebo pozbírá nějakou organickou látku, které teda budeme říkat feromon. Ta látka, protože je ve vodě rychle degraduje, tak je závislá, nebo její život je závislý na nějaké bílkovině, která tu látku odnese ven z těla.
No a potom na straně příjemce čeká obdobná bílkovina, která zase tu látku nasaje, pohltí a donese ji k receptoru, což je vlastně bílkovina, která je na povrchu čichových neuronů. Když sedne tato látka na ten receptor, tak se změní konformace a uvnitř v buňce, aniž bych šel do nějakého velkého detailu, tak je uvolněna látka, teda je podjednotka takzvaného G-proteinu, která stimuluje otevření iontových kanálů. A díky tomu dojde k depolarizaci a přes dlouhý axon neuronu se tahle ta informace donese dlouhým axonem až do čichového laloku, což je vlastně začátek mozkového zpracování té čichové informace. Čili tohle to by bylo takové jako zajímavé dogma. A teďka to dogma se dá rozšířit, protože ve chvíli, kdy byl osekvenovaný genom v roce 2004 a opublikovaný myší genom a zároveň teda vlastně i ten lidský, tak se ukázalo na mnoha výzkumech, projektech, že ty bílkoviny, které my vidíme u myší, tak mnoho z nich nacházíme i u jiných živočišných druhů. A ukázalo se, že to dogma vlastně funguje přes široké spektrum všech možných živočišných filogenetických linií. A ukázalo se, že ty proteiny, které nosí právě feromony, že najdete jak u savců, tak u různých druhů hmyzu. Ukázalo se, že ty, kteří jsou suchozemští, tak mají větší spektrum a víc těch bílkovin, než ty, které jsou vodní. Takže se ukazuje vlastně, že tím, jak živočichové vystoupili z vody a začali fungovat na zemi, tak se změnil systém vlastně detekce toho okolního prostředí. Najednou byli ti živočichové mnohem víc závislí na těkavých látkách, které jsou v okolí. A ukázalo se, že v souvislosti se sociálním životem začala vlastně evoluční duplikace receptorů, pomocí kterých jsou tyto látky detegovatelné, ale zároveň i právě těchto bílkovin, které jsou tady vyjmenované, v podstatě se jedná o bílkoviny patřící do jedné kategorie, tak že se taky začaly duplikovat a že nějakým způsobem souvisí právě s komunikací. Tohle to by bylo takové jako rozšíření toho dogmatu o feromonální komunikace. My mu říkáme dogma sociální modulace nebo sociální modulace. A to je vlastně systém, který vychází ze stovek paperů, článků nebo z tisíce článků, který ukázali, že to ovlivňování mezi samcem a samicí není jednosměrné nikdy, ale že se vlastně ovlivňují vzájemně. Dochází ke změnám nějaké genové exprese, translace na obou stranách a vlastně ty rozdíly, které tady vidíme, tak jsou akorát v těch látkách, které používají, že ty samčí organické těkavé látky, feromony, jsou trošku jiný než ty samičí. Většinou je to kvantitativní rozdíl než kvalitativní a ty efekty už jsou docela dobře popsané. Třeba nejběžnější nebo nejznámější efekt je vlastně vliv samečka na samičku, kdy přítomnost samečka nebo jeho pachu stimuluje rychlejší začátek estru nebo ovulace. Naopak samičky, vlastně pach samiček urychluje spermatogenezi u samečků. Přítomnost dospělého samečka může zrychlit dospívání mláďat a přítomnost nepříbuzného dominantního samce může vyvolat aborci embryí. To jsou opět efekty, které byly popsané u různých, řekněme, savčích druhů. V tomto případě vlastně tento efekt byl popsán jak u myší, tak třeba u některých kopytníků, u jelenů. A je to takzvaný efekt Bruce efekt, nebo efekt Hildy Bruceové, která vlastně poprvé na tento fenomén ukázala. No a nyní já bych jenom, jak jsem se dostal k těm feromonům nebo k těkavým látkám já, tak já jsem dlouhou dobu studoval myšice. Myšice křoviná je nejpromiskuitnější tvor asi na Zemi. Má 6 až 10 mláďat a každé to mládě může mít úplně jiného tatínka. Čili oni jsou teritoriální, samčí teritoria i samičí jsou exkluzivní, ale ty samčí se překrývají trošičku se samičíma. Čili když si představíte nějaký pole, teritorii, tak jeden sameč se může překrývat až s 5 dalšíma samičkama, na druhé straně zase s dalším samečkem ta samička, čili ona vlastně tráví, když ovuluje celou noc tím, že přebíhá mezi těmi jednotlivými teritorii a snaží se maximalizovat svůj reprodukční úspěch tím, že kopuluje s různými samci. Já jsem udělal takový jednoduchý experiment, už já nevím, to bylo jako na postdoku, když jsem byl v Anglii, v roce 1998 to vyšlo, kdy jsem
dával do klece nebo do takového terária plastového vždycky dva jedince a ty jedinci byly odděleni mřížkou. A když jsem tam měl jenom samičku, tak měla nějak dlouhou dobu, kdy probíhal ten estrus. A tohle to je celý cyklus. Jo? Ten cyklus je jako menstruační ženy. Je založen na tom, že je nějaká fáze proestru, kdy se začne generovat vlastně ten endotel. Pak je období estru, kdy vlastně všechny ty nepotřební buňky jsou vyplavené a může dojít k oplození. A pak je cosi, čemu se říká metestrus, kdy vlastně hormony opět klesnou a dojde k odstranění veškerých bakterií. A to celé, to se jmenuje cyklus a to období, kdy dochází vlastně k tomu oplození nebo kdy ta samička ovuluje, tak to je estrus. No a my jsme ukázali, že takhle by vypadal nějaký normální stav, je to řekněme pod 1,5 dne, tohle to je délka celého cyklu. Když přidáte jinou samičku za tu mřížku, čili máme dvě samičky, tak ten estrus se ještě o něco zkrátí. Čili dochází k estru, vlastně k supresi estru. Naopak, když přidáte samečka, tak se ten estrus trošku prodlouží, cyklus se zkrátí. No a když tomuhle tomu promiskuitnímu druhu samičky přidáváte nebo měníte samečky každý den, tak ten vlastně estrus, období, kdy ta samička plus minus plodná, se prodlouží až na 2 dny a cyklus se zkrátí na nějaký 4. Toto je věc, která je evidentně daná nějakou interakcí mezi samcem a samičkou, která není toho fyzického rázu, ale jedná se spíše o pachovou stimulaci. Ten pach nemusí být takový ten vzdálený, to znamená nějaký ty děkový látky, ale může být i způsoben tím, že ty dva jedinci si předávají některé informace, jako to dělají ty termiti nebo sršeně mandarínská trofolakticky, čili tady tomu říkáme, u lidí by se tomu říkalo líbání. A je to tak, že ten sameček, jo, protože jak jsme měli ten setup, kde byla mřížka, tak tam ten otvor, ty otvory v té mřížce měly asi 0,5 cm, čili oni měli umožněnou takovou, jakoby, řekněme, taktilní a komunikaci nebo pomocí těch jazyků. V tom přirozeném stavu oni to dělají, proto jsme jim to taky umožnili, že přijde sameček k samičce, oni se tak jako zvláštně nakloní a vyloženě těma jazyčkama tak jako kmitají, že to připomíná to, čemu se říká francouzský polibek. A my jsme přesvědčeni, k tomu se ještě dostanu, že právě tento typ chování slouží hlavně k tomu, aby docházelo k výměnám vlastně důležitých molekul, které zapínají a vypínají nějaké fyziologické stavy u obou pohlaví. Čili ať už se jedná o to urychlení spermatogeneze nebo rychlejší nástup ovulace u těch samiček. Já vám řeknu ještě takový jako zajímavější příklad, který je trošku nechutný, který byl popsán v 90. letech u divokých prasat. A tam to funguje tak, že to jsou vlastně skupinová zvířata, že jo, kde ta dominance je strašně důležitá, čili dominantní čuník přiběhne, divoký prasata teda, jo, dominantní čuník si vyhlídne nějakou samičku a teďka on začne, jako očuchají, že jo, zjistí, že by mohla být v ovulaci, a nebo před ovulací a on, jak se mu líbí, tak začne strašně slinit. To jsou skutečně obrovský nánosy slin, který ten čuník má takhle alfa samec kolem té huby. A ta samička, když se rozhodne, že to je ten pravý, tak ona přijde a všechny ty sliny jako volí že z něj. A během tohoto procesu se stane to, že ona hlavně olíže ty bílkoviny a ta nejdůležitější, nejpočetnější bílkovina, která v těch slinách toho čuníka je, tak je takzvaný feromaxein. To je dimér, to znamená bílkovina složená z dvou podjednotek, která v sobě drží steroid, androstendion. A ta samička, když to slíže, tak ona má enzymy, které dokáží ten androstendion konvertovat na estradiol. Čili několik hodin poté, co ona ho takhle jako olíže, tak vlastně tím tou změnou vlastně té hladiny estradiolu ona dokáže nastartovat svoji vlastní ovulaci. Čili tam je jako hezký to, že je tam ten jakoby vzdálený kontakt, ona podle pachu pozná, jestli je to dominantní samec nebo není, ale pak je tam i ten blízký kontakt, kdy dochází k přenosu vlastně těch slinných bílkovin a že u těch čuníků známe vlastně přesně ten mechanismus, co se stane, když ta samička olíže ty sliny. Čili ona má možnost vlastně výběru, když se jí nelíbí, tak ho neolíže, nic se moc jakoby nestane s těma hormonama a když se jí líbí, tak jí to zapne vlastně tu ovulaci.
Asi se pak zeptáte, proč se líbou lidi. Já nevím. Asi je to příjemné. Čili tohle to by byl výzkum, který jsme dělali na myšicích. No a teďka, jaký je ten centrální koncept, který my studujeme, nebo který nás zajímá, nebo který je v pozadí vlastně celý té naší biologické práce. Je to hypotéza, která se jmenuje toxic waste, nebo hypotéza toxického odpadu. A ta je založená na takovým jako ještě jednom hezkým příkladu, a to je, že znáte paparáci, jo? Tak jejich hlavní náplní je, že oni si zjistí, kde bydlí nějaká celebrita nebo úspěšná hvězda, a oni přijedou, třeba u nás vozí ve středu popelnice, ven všichni vyndavají, že pak jdou popeláři, a oni tam jsou ještě dřív než ti popeláři, vysypou všechno tohleto do pytle, pak jdou někam do nějaký místnosti, tam to vysypou a analyzují to. A oni dokážou říct, hele, tak je tady 4 kartony od mlíka, takže jako mají ráno asi kafe s mlíkem, pak tam najdou, já nevím, chipsy, tak jako ty novináři už vidí, že asi moc zdravě nežijou, že jo. Najdou tam 2 kondomy, tak si vypočítají, že mají sex jednou za 3 dny. A všechny tyhle ty vlastně informace, které tam jakoby jsou, tak těm novinářům poskytnou detailní informaci o tom, jaký je ten samec, jaká je ta samička, jaký je jejich sociální statut. A my právě studujeme bílkoviny, ty proteiny, které nosí vlastně feromony. A snažíme se přijít na to, co v nich je. A podle toho, co v nich je, tak se snažíme ukázat, jaký ty myši zásadě jsou. A jedna ta z našich hypotéz, kterou se snažíme právě tímhletím testovat, je ta toxická hypotéza, která je odvozena od konceptu Johna Maynarda Smitha a Davida Harpera, který vlastně definovali signál jako jakýkoliv znak, který se vyvinul za účelem komunikace, a zároveň na druhé straně je nějaký receptor nebo nějaký příjemce, který také vznikl vlastně za účelem, aby detegoval ten konkrétní znak. No a to, co my právě tvrdíme, je, že ono to mohlo být vlastně ta evoluce mnohem jednodušší, protože stačí akorát to, aby se vyvinul ten signál, aby vzniknul signál, který informuje o tom, jaký ten jedinec v zásadě je. Čili to, co se nám zdá, je, že veškerý signály, který myši používají, už tady jsou, čili není nutný se zaměřovat na evoluci nějakého těkavého ligandu nebo evoluci nějakého konkrétního signálu, jako je třeba, jako jsou třeba pera, páva, ale že ten systém detekce kvality nějakých ostatních jedinců je založený na tom, že my přizpůsobujeme čich na informační molekuly, který ten jedinec přirozeně vlastně vysílá hned od začátku. Čili ta teorie Johna Maynarda Smitha je jakoby dvoukroková. Musí vzniknout i ten signál, i ten příjemce. A ta naše teorie je založená na tom, že ten signál tady už je, vždycky tady byl, protože je nějakou inherentní součástí metabolismu nebo bakterií, které s námi žijí, zatímco ty receptory ty se musely zduplikovat. Čili naše představa je samozřejmě strašně jednoduchá. Je jednoduchá proto, protože ty vlastně bílkoviny, které studujeme, které patří do rodiny takzvaných lipokalínů, jsou vlastně těmi odpadkovými koši. A ty látky, které nosí, tak mnoho z nich bylo detegováno, že jsou vlastně tím koncovým produktem nějakého metabolismu nebo degradace nějakých látek, které vznikají rozbíjením bakterií, které žijí v našem těle. Ta toxická hypotéza zatím nemá příliš velkou podporu jako do úplného detailu, ale když hledáte, odkud běžné feromony, které myši používají, pocházejí, tak se ukazuje, že valná většina tikavých látek, které myši používají jako feromon, vlastně ty myši vůbec neumějí vyrábět. Jak jsem ukazoval na začátku, ten jeden z feromonů alfa farnezen, který hodně koreluje s kvalitou toho samečka, tak se ukázalo vlastně po osekvenování genomu, že ani my, ani myši ho nedokážou vyrábět, protože nemají jeden z důležitých enzymů, který se jmenuje alfa farnezyl syntáza. A
Tudíž jsem vlastně v literatuře hledal, kde tyhle ty jednotlivé feromony jsou. A zdá se, že skutečně velké množství těchto feromonů pochází z potravy, to je jedna věc, a druhá z bakterií, které ty feromony také používají. Právě ten alfa-farnezen, tomu se taky říká apple coating substance, protože je na povrchu vlastně jablek. Když si čuchnete k jabku, tak to je právě alfa-farnezen. Když budete dlouho čuchat, tak můžete mít i pocit, že to smrdí jako myš. Já už třeba jsem tak naučený, že jakoby některé ty pachy dokážu detekovat. Nebo pyrazíny. Pyrazíny to jsou malé cyklické molekuly. Nejznámější je 2,5-dimetylpyrazín. Má dvě metylové skupiny na pozici 2 a 5, opět cyklická organická látka. Tak ta je produkovaná jednak teda bakteriema, kvasinkama, přirozeně se vyskytuje vlastně v některých rostlinách a je docela zajímavé, že hmyz ji používá, třeba ploštice ji používají pro komunikaci s ostatními druhy. Ta látka, když ji sníte, nebo když se ji napijete, tak je hořká. A velké množství pyrazínu je třeba v červeném víně. Když se napijete Cabernet Sauvignonu, tak právě pyrazín dodává takovou tu, jak tomu vědná říkají, tříslovitost nebo chuť jakoby lehce nahořklou. A je docela, jako s tím je spojen takový docela zajímavý příběh, že vinaři, to asi před 3 nebo 4 lety, si stěžovali, že jejich Cabernet Sauvignon, jihomoravští teda, je mnohem víc hořký v posledních době. A ukázalo se, že to je v souvislosti s tím, že oni kromě toho vína sklízejí vyšší množství takové té čínské, toho čínského sluníčka, ty čínské berušky. To znamená, oni jak to drtějí vlastně celý ty hrozny, aby to bylo čím víc automatizovaný, tak díky přemnožování tohoto invazivního druhu, oni drtějí i víc těch berušek, jak jim říkají moje děti, a tímto víno se vlastně stává mnohem, mnohem víc hořkým. Pyrazín je teda nedílnou součástí hmyzího komunikačního systému a je docela zajímavý, že třeba kráva, ta neselektivně vlastně požírá, že ten grazer požírá cokoliv zeleného, co je na zemi. A ona to samozřejmě požírá i s tím hmyzem. Takže aby se neotrávila tímhle tím pyrazínem, tak kráva produkuje velké množství bílkoviny, která patří opět do rodiny lipokalinů. To jsou ty, které nosí ty feromony u myši. A jmenuje se odorant binding protein. A oni skutečně vyrábějí desítky gramů ve slinách, které okamžitě lapají tyhle ty pyrazíny z toho rozžvejkaného hmyzu a donášejí ho nějakým způsobem vlastně přes ten jako žaludek dál a ochrání vlastně tu intoxikaci sebe sama tím, že mají tuhle tu bílkovinu. Takže pyrazíny, to jsou další takové feromony, které přicházejí zvenku. A je docela zajímavé, že některé bakterie dokonce používají pyrazíny proto, aby komunikovali mezi sebou, anebo proto, aby likvidovali jiné bakterie, které jim můžou konkurovat například v tlustém střevě. Protože ve chvíli, kdy přijde potrava předžvejkaná, přetrávená, tak okamžitě dojde vlastně k přemnožování některých druhů bakterií a ty bakterie nechtějí, aby tam byly některé jejich konkurenti. Čili to udržování vlastně střevního mikrobiomu, to není jenom záležitost toho hostitelského organismu, který vyrábí nejrůznější specifické a nespecifické imunitní reakce, ale je to i záležitost vlastně těch spolubydlících, to znamená těch bakterií, které v tom střevě žijí. Jinak těch paperů, když jsem hledal, než jsem sem vlastně jel, tak to jsou skutečně stovky během posledních 3 let, které ukazují, že mikrobiomy nějakým způsobem jsou důležité pro náš život, že některý z těch bakterií skutečně potřebujeme a že oni nám to dávají různým způsobem najevo, třeba když je nekrmíme, že posílají některé L-aminokyseliny do našeho cévního systému, v různý receptory způsobují zapínání stresové reakce, čili teď se ukazují, že třeba takové ty věci, že někdo vstekli už v 11 hodin, protože vstával v 6 a snídal v 6:30, takže nejsou pouze takovou tou rychlou reakcí nějakých našich vnitřních poslů a nervů, ale že bakterie právě pomáhají nám samotným, aby jsme byli o to víc vsteklí a šli něco ulovit do kantýny.
Teďka, aby jsme se vrátili k té chemické komunikaci. Ty bílkoviny, kterými studujeme, teda patří do rodiny lipokalínu. Ještě vám vysvětlím, proč se jim tak říká, nebo jak vypadají přesně. A my jsme přesvědčeni o tom, že teďka bych měl být trošku víc skeptický, ale řekněme, že si myslíme, že jsou součástí právě té naší komunikace a že pomáhají vlastně odstraňování produktů, které vznikají vlastně zabíjením bakteriím a jejich následným rozpadem. Dá se to ukázat takovou jako paralelou, že tady vojáci po sobě střílejí, pak vezmou, co tam najdou, odvezou to domů a pak se že na internetu ukazují, jak jsou dobrý. To jsou takový jako představy o válce, že tam jde o to něco jakoby získat. No a u těch bakterií je to tak, že vlastně my používáme, jako my savci teďka myslím, jo, my používáme celou řadu malých bílkovin, které mají takzvanou amfipatickou strukturu. Jsou silně negativní nabitý na jednom konci, silně pozitivně na druhém. A tyhle bílkoviny mají jednu obrovskou výhodu, že tím silně pozitivně nabitým koncem oni dokážou propíchnout tu bakteriální membránu, která je negativně nabitá, a dokážou vyrobit vlastně takovýhle most do té bakterie, takže oni vlastně vypustějí. A teďka v tom boji jde o jednu věc, a to je získat železo. Bakterie potřebují železo ke svému růstu a proto vlastně používají malé organické látky, které se jmenují siderofory. Oni je vypustí, ty bakterie, vychytají volné železo, které je k dispozici z rozbitých epiteliálních buněk, například třeba v nose, v puse nebo kolem očí. A teďka chtějí ho vychytat. A většina savčích hostitelů má bílkovinu, která se jmenuje lipokalin 2, LCN2. A ty ve chvíli, kdy se objeví bakterie vlastně v systému, v mukóze, ve sliznicích, tak ten lipokalin 2 je okamžitě vypouštěn a ten naopak zase tím silně pozitivně nabitým vnitřkem toho barelu, toho košíku, tak on chytá tyhle ty siderofory. To, co je docela pěkný, je, že ty lipokaliny pochytají tyhle ty siderofory a z té hlavové osy se dostávají vlastně slinama až vlastně do žaludku, kde jsou opět jakoby natrávené. To železo může být využitelné našimi symbiotickými bakteriemi. Čili tohle je jeden vlastně z těch proteinů nebo z bílkovin, který skutečně používáme, aby jsme mohli pást naše vlastní bakterie v našem střevě a udržovat vlastně naši mikroflóru funkční. Když se vrátíme k chemické komunikaci, tak těch lipokalinů je samozřejmě víc a oni, některý z nich teda takhle kradou to železo těm bakteriím, ale celá řada z nich odstraňuje drobné organické látky, které právě vznikají tou degradací, tím, že ty bakterie zabijeme vlastně v našem systému a ty odnášejí vlastně ven z těla. Některé ty látky jsou musí podniknout dlouhou cestu a některé velice krátkou. U myší právě bylo popsáno, že jedna ta cesta, jak komunikovat s okolním světem, je pomocí self-groomingu nebo samočištění. Myš, když pozorujete myš v nějaký aréně, tak ona nejdřív exploruje, hledá, kudy by mohla zdrhnout, a když stráví dostatečně dlouhou dobu tím, že prozkoumala ten svůj nový terén, tak si pak sedne a začne se olizovat. A tím vlastně deponuje všechny tyhle ty bílkoviny s těma těkavýma látkama do své srsti. Čili ona komunikuje skrze vlastně sliny, ve kterých jsou ty bílkoviny, které uvolňují chemické signály. Když se podívám na ten svět feromonů, tak je nutný přijmout i fakt, že celá řada článků a v dobrých časopisech ukazuje, že nejenom vlastně ty malé těkavé látky mohou fungovat jako feromony, ale že i některé, že ty samotné bílkoviny, které je nosí, mohou také se podílet na té signalizaci. A celý to vychází vlastně z článků, které byly založeny na tom, že se vyrobil v bakterii nějaký vlastně protein, který teda je znám, že nosí feromony, a dával se myším na čichový epitel dovnitř na sliznici a pomocí sond se měřilo vlastně ta síla toho vzruchu. A celá řada vlastně těch článků
ukázala, že ten signál tam je. A ty články, protože to byla jako bomba, že bílkovina může fungovat taky jako signál chemický, tak se dostali díky tomu příběhu samotnému do velmi dobrých časopisů, jako je Nature Science, PNAS a já nevím co dalšího, těch Natureů teda bylo víc. Já jako skeptik v tomto pohledu se trošičku bojím ty informace přijmout jako daný fakt, protože jsou tady dvě věci. Ta první věc je, že když identifikujeme bílkovinu, tak tím hmotnostním spektrometrem, tak musíte dodat velkou energii pomocí laseru, abyste donutili tu bílkovinu letět. To znamená, aby se stala těkavou. A to znamená, bílkoviny nelítají. A proto v zásadě nemůžou fungovat jako ten externí signál, který tam jedna myš někde deponuje a potom ta druhá myš ho nasaje. To je jakoby první problém. A ten druhý problém, který vidím, tak je ten, že v zásadě jakákoliv látka, kterou ten čichový epitel nezná evolučně, tak může způsobit nějakou odpověď vlastně v tom mozku. Protože když něco neznám, tak to může mít stejný efekt, to znamená, objeví se pozitivní reakce jako něco, co má nějaký konkrétní účel. Čili těch článků je samozřejmě jako relativně dost, který ukazují, že by to takhle mohlo fungovat, ale ta definitivní odpověď tady prostě není, protože ten mechanismus vlastně nikdy nikdo pořádně nepopsal. Ta myš nemůže nasát protein z nějaký moči. A navíc všechny tyhle ty experimenty, které tady jsou, tak byly dělané v nějakém setupu nějaké arény, která byla třeba z umělé hmoty. A tam, když myška udělá kapku močovou, tak ta kapka tam chviličku zůstane, když tam pustíte další myš. Problém ale je, že v přirozeném terénu, představte si myš na půdě, tak když udělá močovou značku, tak je ta moč okamžitě absorbovaná vlastně tím okolním povrchem, kde ty myši žijí. Takže to je vlastně věc, kterou bych jako dál nechtěl diskutovat, a spíš bych chtěl ukázat, o jaký bílkoviny se jedná a jaká může být teda jejich skutečná funkce. Toto je takový jako obrázek, který jsem použil v pondělí na přednášce pro anglicky mluvící, a ukazuje vlastně jenom, jaký spektrum metod používáme. My odebíráme hlavně teda mukozální sekrece, to znamená sliny, slzy, sekretom vlastně nosu, močový, odebíráme močový vzorky, což je vlastně strašně jednoduchý, protože když chytnete myš za záda, tak ona okamžitě se brání tím, že na vás začne močit. Čili stačí být pohotový a rychle chytit ependorfku a máte půl mililitru moči, když jste šikovní. Takže to by bylo vlastně, no a potom samozřejmě používáme systém vlastně té vaginální sekrece, protože dokonale cykluje a k tomu se ještě dostanu. My se snažíme vlastně detekovat jednak bílkoviny pomocí dost moderních metod z těch vzorků. Potom se snažíme z těch samých vzorků zjistit, jaké jsou tam teda ty těkavé ligandy. K tomu používáme plynovou chromatografii a hmotnostní spektrometry. A potom pomocí sekvenování se snažíme detekovat, jaký bakterie v tom hostiteli žijí, a následně používáme nějaké další techniky, kterými ověřujeme ty výsledky, které jsme detekovali na začátku. Používáme hlavně bioinformatiku, protože v 90. letech byla situace jednodušší v tom, že my jsme měli nějaké protilátky, dokázali jsme detekovat pár bílkovin a tam bylo jednoduché nějakými párovými testy říct, tak tenhle má víc než tenhle ten. Ale dneska používáme vlastně moderní proteomické metody, hmotnostní spektrometry, kam pomocí kapalinových chromatografů se stříká jeden peptid za druhým, který se identifikuje, pak získáte tabulku, kde je 2000 bílkovin. A potřebujete už bioinformatické metody, mnohem lepší, abyste se mohli nejenom ptát, má tenhle jedinec víc než tenhle jedinec, ale aby jsme se mohli ptát, jakože když tenhle jedinec má víc než tenhle jedinec, má, je to jakoby mnohem víc, než mají třeba všichni ostatní jedinci v dané populaci. Takže my vlastně ten styl toho ptání máme trošku jiný a je fakt, že je to záležitost vlastně posledních třeba 5 let, kdy tyto algoritmy existují a kdy je běžně využíváme. No a teďka k těm bílkovinám, které teda jsou vlastně tím jediným, jednou možností nebo hlavní možností, jak regulovat tělesný pach u mnoha druhů savců. Já budu mluvit dneska jenom o těch myších. Ty bílkoviny, které nosí feromony a celou řadu teda těch těkavých látek, které vznikají tou nekonečnou válkou s bakteriemi, ať už symbiotickými nebo patogenními, tak patří do rodiny lipokalínů.
dík právě sekvenování genomu bylo teda detegováno 55 nebo 56 genů pro různé lipokaliny. Tady je vidět filogenetický strom nebo podobnostní strom, který ukazuje, jaký, kolik lipokalinů je a jak jsou si podobní. A zároveň je na tom stromu vidět teda, že asi polovinu všech lipokalinů tvoří takzvaný hlavní močový proteiny. To je anglicky major urinary proteins, proto se jim i v češtině slangem říká MUPI, MUP. A pak je tady úplně nová skupina lipokalinů, která vlastně před tou sekvenací genomu nebyla známá. A to jsou takzvané odoranty vázející proteiny. Ta zkrátka je OBP, protože v angličtině je to odorant binding proteins. No a pak je tady vlastně heterogenní skupina dalších lipokalinů, který jejichž funkce dosud není úplně známá. Mnohé z nich se jenom jmenují jenom LCN, od slova lipokalin. A to jsou, některý z nich teda jsou právě ty, který jsou anotovaný, ví se třeba, kde jsou exprimovaný, ale nikdo neví, co dělají. Takže náš jako hlavní výzkum posledních asi 3-5 let je zjistit v rámci programu funkční genomika, co ty jednotlivé lipokaliny dělají. A musíte začít samozřejmě nejdřív tím, že zjistíte, kde jsou teda exprimovaný, kde jsou produkovaný. Patří sem třeba právě jeden z těch lipokalinů LCN2, teď nevidím, kde úplně je, a který teda jakoby krade to železo, ale pak je tady spousta jako dalších. Jsou tady retinol binding proteiny RBP, který chytají lipofilní substance třeba v oku nebo v některých specializovaných tkáních. No a teďka tady v titulku píšu The Evolvability Potential. V evoluční biologii je takovým jako oblíbeným tématem, opět řešeným už od 90. let, teorie evolvability. Ta dřív používala takový klasický příklad, když máte gen A někde na nějakém chromozomu, gen B, a náhodou se stane, že ty dva chromozomy při nestejnoměrné translokaci se dostanou vedle sebe, tak je zvýšená pravděpodobnost, že budou mít společnou regulaci a že by mohli dělat něco společného. To znamená, že tím přesunem se zvýšila evolvabilita obou dvou těch bílkovin, že najednou můžou začít něco dělat jakoby férově jako úplně jinýho. No a ta druhá, právě ve strukturální nebo strukturní biologii, evolvabilita se dá studovat právě tak, že nejenom, že koukáte na tu funkci těch konkrétních bílkovin, což by ta první funkce by byla, má to beta barel, to znamená, že to bude nosit nějaký ligandy, ale koukáte se i na povrch těch bílkovin, protože tam je dostatečné množství stupňů volnosti na to, aby některé ty aminokyseliny, které nejsou moc důležitý, mají možnost se vlastně měnit, protože nejsou pod nějakou tvrdou selekcí. A díky tomu ten celkový protein vypadá trošku jinak. Čili abych řekl, co mají všechny lipokaliny společného, to je tenhle ten sloupeček B, a to je, že všechny mají takzvaný beta barel. Jo? Lipokaliny jsou složený z takzvaných beta listů, a oni jsou vlastně poskládaný tak, že uvnitř je barel, kterýmu se říká beta barel, protože je z beta listů, a ten má nejčastěji teda vazební místa pro těkavé látky, hydrofobní látky, které se ve vodě rychle degradují a díky tomu teda mají schopnost transportovat vlastně jakoukoliv hydrofobní látku z bodu A do bodu B. Tady je krásně vidět něco, čemu se říká mapování elektrostatiky. Když máte rezidua nějaký bílkoviny jako silně pozitivně nabitá, tak budou modrá, když jsou silně negativně nabitá, tak budou červená. A právě na lipokalinech je krásně vidět, že některý specializovali pouze tu část toho beta barelu, že jsou tam nějaká hydrofobní rezidua, která specificky můžou vázat nějakou látku, a jiné modifikovali nebo postupně změnili vlastně i ten povrch. No a tady teda to LCN2 jsem říkal, že má silně pozitivně nabitý beta barel, který dokáže díky tomu vázat silně negativní siderofor, který to jsou ty vozítka těch bakterií, pomocí kterých kradou železo, čili oni vlastně jenom tím, že jsou v tom roztoku, tak mají vysokou afinitu právě k těmhle těm bakteriálním sideroforům. Čili tenhle ten protein je sám o sobě antimikrobiální. No, ale právě mezi lipokaliny my nacházíme celou řadu dalších členů tady toho družstva,
z 55 genů, který kromě toho, že mají nějakou vazebnou specifitu uvnitř, tak oni postupně změnili vlastně ta rezidua na povrchu. A tenhle ten je jako nejklasičtější, to je takzvaný OBP1, odoran binding protein 1, který je teda amfipatický. On má negativně nabitou část a zároveň tu pozitivně nabitou část. A právě tím, že má tuhle tu pozitivně nabitou část, tak má kapacitu pro to, aby mohl přímo rozbíjet ty bakteriální membrány. A teď jenom takový jako humorná vsuvka. Vědci mají tendence nazývat proteiny podle toho, čemu nejvíc rozumějí. Takže vznikla celá řada bílkovin, pojmenovaná byla, kterou někdo studoval jenom v prostatě. Hodně biomedicínských paperů jako takhle funguje. Čili našli nějaký protein v prostatě, tak ho nazvali prostate specific protein. No potom samozřejmě, když se začaly dělat ty jako expresní výzkumy všech možných dalších tkání, tak se ukázalo, že ony je ale ve boku, v nose, že jo. A ten způsob ptání je, ježišmarja, jak může prostate specific protein být ve voku? To je jako divný. No samozřejmě je to daný tím, jak se pojmenovávaly ty bílkoviny úplně na začátku. Takže to je jedna věc. No a teďka druhá. My jsme měli opakovaně problémy s tím ukázat, že nějaká bílkovina může sloužit třeba ke komunikaci, protože oponenti často píšou, no jo, ale ta bílkovina byla popsaná, že je jako důležitá v potlačování rakoviny nebo něco, tak jako máte to jako špatně, že jo. Ale problém je, že a hlavně teda v tom biomedicínském výzkumu velký problém je, že vlastně tam se nepracuje s evoluční teorií. Já třeba na lékařské fakultě mám pocit, že ani dneska ještě nevyučujou úvodu evoluce nebo evoluci. Je to tak, že jo? A to si myslím, že je velký problém, protože to, že bílkovina může dělat nějakou funkci, díky které vznikla na začátku, to znamená, je to transportér, ale má ten potenciál té evolvability, to znamená, že může dělat ještě nějakou druhou funkci, tak to se tam neučí a díky tomu v některých těch odvětvích, nejenom třeba v medicíně, jako ten fakt nechtějí přijmout. Čili nejkrásněji je to vidět, když submitujete nějakou bílkovinu, dáte tam nějaký keywords, tak tam jako je chemická komunikace, vy tam dáte antimikrobiální protein a tím, jak dochází k tomu pročišťování Uniprotu, tak najednou koukáte, že to vaše klíčové slovo zmizelo, protože se to tam prostě jako nehodí. Není slušné opravovat někoho, kdo už prokázal, že ta bílkovina byla důležitá v potlačování třeba nějaké rakoviny. Čili evolvabilita je strašně důležitý parametr, který říká, že když má bílkovina dostatečné množství stupňů volnosti, to znamená, nepotřebuje úplně všechny aminokyseliny k tomu, aby fungovala v rámci toho primárního funkce, díky které vznikla, tak najednou z ničeho nic ta samá bílkovina může dělat i další věci. Je to běžné u enzymů. No a teďka s tím přichází ta důležitá teze, že eukaryota nebo mnohobuněční vznikly ve světě bakterií. Čili není překvapující, že celá řada, možná většina bílkovin má kromě své originální funkce i právě tu funkci antimikrobiální, protože vlastně eukaryotní buňky neustále žijí v nějaké polívce symbiotických nebo patogenních bakterií. To, co je zajímavé, je, že to přesouvání nebo změny reziduí, že to je proces strašně rychlý. Jeden z našich divokých modelů jsou divoké myši ve východní Evropě, že je mus musculus musculus, což je myš východoevropská, v západní Evropě, že je západoevropská a východoevropská, to je ten domesticus versus musculus. A oni se dík ledovci vlastně rozdělili a potom dík lidem se vlastně postupně zase zpátky do celé Evropy vrátili a vytvořili sekundární hybridní zónu, která se táhne od Dánska až kamsi přes Bulharsko, směr Turecko, Irán. A ta hybridní zóna je strašně hubená. Ona je dlouhá asi 2000 km, ale hubená je asi 30 až 50 km, někde jenom třeba 10 km. A je tam silná selekce proti tomu druhému podruhu z obou stran na, řekněme, úrovni různých genů. A co je ale důležité, je, že to rozdělení se stalo někdy před 500 000 let a
Když se dneska díváme na elektrostatiku některých bílkovin, které jsou uspořádány v klastrech, čili na DNA jsou vedle sebe, tak vlastně, my, a to je příklad právě těch odoranty vázajících proteinů, tak najednou zjišťujeme, že oni se jednak liší v těch reziduích toho beta barelu, ale hlavně některý z nich změnili elektrostatiku. To znamená, mají právě tu amfipatickou nebo polární, polarizovanou elektrostatiku, a což jakoby zvyšuje jejich pravděpodobnost, že bakterie se na ně prostě netroufnou. A to, co je zajímavé, je tohle, co si čemu říkáme OBP1, hned vedle na DNA leží OBP2, že u toho jednoho druhu se došlo k těm změnám nebo přesunu reziduí u toho OBP1, zatímco u toho druhého podruhu došlo k těm změnám u OBP2, řekněme OBP5 částečně. Čili ono to ukazuje, že ten selekční tlak netlačí na to, aby se změnil nějaký nukleotid nebo nějaká DNA struktura konkrétní, ale on tlačí na tu strukturu, na tu funkci. Ten selekční tlak je na to, aby prostě existovaly bílkoviny, které dokážou těm bakteriím odolávat, a hlavně, že ta evoluce, alespoň u těch myší, může být strašně rychlá. Jenom abych dokumentoval, z čeho my jsme vyšli. Tohle to jsou savčí antibiotika. Savčí antibiotika jsou většinou menší nebo drobné bílkoviny, které teda mají polarizovanou právě tu elektrostatiku, a tady je krásně vidět je vidět, že ty bílkoviny, které jsou považované právě za ty antibiotika, mají často jako nějakou tu strukturu modře a nějakou červeně. A to jim umožňuje právě tím, že mají ty pozitivní rezidua na povrchu, odolávat vlastně těm bakteriím. Čili to není něco jako nového. Tato antibiotika jsou známá a savci vyrábějí několik desítek vlastně druhů známých antibiotik, kterýma regulují vlastně ten mikrobiom. No a teďka pojďme se podívat na vlastně zkráceně na několik příkladů toho, co my vidíme na té bílkovinné úrovni. My studujeme všechny sekrece a naším nástrojem je takzvaný vizualizačním nástrojem je takzvaný MA-plot, kde na ose X je intenzita signálu a na ose Y je něco, čemu říkáme fold change, čili kolikrát víc má samice, kolikrát víc má samec. Používáme k tomu nějaký modely, aby jsme vypočítali přesně p-value. A to, co my detegujeme v rámci slz nebo v rámci nosu, tak je to, že samec a samice se liší. To znamená, že samečkové mají jiné bílkoviny v oku, než mají samičky. A když se díváme přesně po takzvané ontologii, tak se ukazuje, že oni se neliší tolik v nějakých signálech, které v tom oku jsou, ale že se právě liší ve většině případů v bílkovinách, které používají vlastně k tomu boji proti symbiotickým nebo k regulaci symbiotických a v boji proti patogenním bakteriím. Čili tohle by byly slzy. My jsme chtěli ukázat, že tohle je další takový příklad, to jsou nosy. My jsme měli pocit, že protože samečkové a samičky používají nebo dokáží detekovat trošku jiné signály, takže budou mít i jinou strukturu třeba čichových receptorů, že budou mít víc, míň nebo že budou mít jiný. Tak jsme udělali takovou jako zajímavou věc, že jsme použili sekvenování nové generace pomocí přístroje, který se jmenuje Illumina. Vzali jsme čichové epitely a vomeronazální orgán a vlastně jsme vzali spoustu jedinců, ty jsme osekvenovali a pak jsme hledali, jestli jsou tam nějaký pohlavní dimorfismy. A zjistili jsme, že na úrovni RNA vlastně žádný velký dimorfismy nejsou a že teda sameček a samička, že jsou v zásadě stejný. Čili ten systém toho přijímání je identický u samce i u samičky. Tam rozdíl není. Když jsme pak ale udělali výplachy nosní dutiny, kde zachytíte bílkoviny jak teda čichového epitelu, tak toho vomeronazálního, tak jsme byli strašně překvapení, protože jsme zjistili, že velké množství bílkovin právě v nose pohlavně dimorfní jsou. Opět, když jsme šli po detailu toho, o jaké bílkoviny se jedná, tak se vždycky jednalo o bílkoviny, které mají přímý vztah vlastně buď k regulaci teda těch symbiotických bakterií, anebo k nějaké té protilátkové imunitě.
Čili výsledkem, jasně, čili výsledkem toho zkoumání proteomu a transkriptomu slz nebo oční žlázy a nosu je, že samci a samice jsou jiné, ale nejsou jiné v tom nastavení vlastně toho čichu, ale jsou jiné v tom, jak se brání proti možným patogenům. Když jsme dělali takovou jako drobnou, teda detailní korelaci toho, který bílkoviny nejčastěji vlastně spolupracují, tak jsme vzali celý ten transkriptom, tam bylo nějakých 12 000 exprimovaných genů, jak v tom čichovém epitelu, tak v tom vomeronazálním orgánu, tak jsme, potom jsme použili správný způsob korekce, když testujete moc věcí najednou. A ukázalo se, že vlastně lipokalíny, velké množství vlastně lipokalínů nádherně koreluje vlastně s bílkovinami, který právě slouží k regulaci bakterií. Tady jenom je to vidět třeba v tomhletom klastru, kde na začátku je peptidoglycan recognition protein, ten je upregulovaný ve chvíli, kdy se objeví velké množství bakterií v nose, a pak je tady spousta těch transportérů a nějaký další bílkoviny, které slouží právě k tomu, aby ty bakterie likvidovaly. Čili to nás vlastně napadlo nějak poprvé, že exprese vlastně lipokalínů, o kterých se dřív soudilo, že slouží hlavně chemické komunikaci, je nedílnou součástí toho boje proti patogenům a pro regulaci teda těch symbiotických. Sliny, to je další teda potentní zdroj nejrůznějších signálů, které jsou následně deponovaný v srsti anebo spolknutý. A aniž byste četli ten obrázek, to, co je nejdůležitější, je, že vlastně všechny ty tři systémy jsou propojené. Čili bílkoviny, které my nacházíme v oku, které nacházíme v nose, tak následně nacházíme společně s těmi, které pocházejí ze slinných žláz právě v dutině ústní. Tak jak ty mikrobiomáři mají rádi osy a fyziologové mají rádi taky osy, tak existuje takzvaná gut-brain axis, kdy střeva komunikují s mozkem a zpátky. Tak my jsme definovali osu, který říkáme eyes, nose, oral cavity, gut axis, která je v zásadě takovým filtrem, který znesnadňuje vlastně cestu bakterií z toho vnějšího prostředí do toho vnitřního. A je teda jako i na těch vlastně obrázcích, který spíše na nich lidí ten pattern a množství než nějaký jména oblíbených bílkovin, ale který teda ukazuje, že v očích jsou nějaký bílkoviny, které jsou antimikrobiální, v nose jich jsou nějaké jakoby jiné a v těch slinách jsou v zásadě všechny. Ten systém se dá jednoduše testovat, jestli takhle skutečně funguje. Takže my jsme v tomto experimentu dávali samičkám laboratorních myší jednoduchou bílkovinu virové kapsidy. To znamená, vyrobili, to dělala Jitka Forstová. Jitka Forstová se svým týmem vyrobila virovou bílkovinu, pak to pospojovali v takový pentaméry a z toho udělali vlastně kapsidu virovou. A tu jsme dávali myším do oka. A to, co je zajímavé, je, že ty myšky teda vyrobily nějaký bílkoviny vlastně, které reagovaly na přítomnost té virové bílkoviny. A to, co tady krásně vidíme, nebo to, co je docela zajímavé, je, že tohle jsou kontroly, jo? Pohlavní dimorfismus kontrol. To je, jak to vypadá u kontrol. A tady vidíme ty responses nebo reakce. Tady je krásně vidět, že samičky něco upregulovaly, zvedly expresi něčeho, něco downregulovaly, ale samečkové nic neupregulovaly. Jo? A to je taková jako zajímavost toho té obrany proti bakteriím, a která ukazuje něco vyššího. To je, jaký je rozdíl mezi samičkou a samečkem nebo mužem a ženou. Když jsme se podívali, které bílkoviny vlastně upregulují samičky jako reakci na toho patogena, tak jsme zjistili, že to jsou ty, které samečkové mají permanentně upregulovaný nebo nahoře. To znamená, že my jsme permanentně nastimulovaný pro boj s bakteriemi, zatímco samičky reagují na patogena mnohem efektivněji. Teprve když tam skutečně ten patogen je, tak na ně zareagují a začnou vyrábět nějaké bílkoviny pomocí kterých se dokáží ubránit. Další takový systém, kde je vidět nějaká korelace mezi bakteriálním životem a chemickou komunikací, tak je uterovaginální prostředí. Uterovaginální sekrece je vlastně
systém, který jsme studovali hlavně proto, protože víme, že dík cyklickým změnám v hormonech, hlavně teda estradiolu a progesteronu, dochází i ke změnám vlastně buněčných typů a dalších věcí. A tohle to je jenom takový krátký výtažek. My jsme detegovali asi 5% dík vaginálním vyplachům, teda bílkovin, který jsou upregulovaný v estru, ale před estrem, to je ten proestrus, tak jich je málo, a když pak je metestrus, to znamená, ta samička už není plodná, tak jich je opět málo. A zjistili jsme opět, že většina těchto bílkovin souvisí vlastně s obranou proti bakteriím, ať už se jedná o nějaké bílkoviny, které jsou součástí, nedělnou součástí měnící se mukózy, vlastně té děložní a vaginální stěn, nebo přímo o nějaká antibiotika. Tady je vidět taková pěkná věc, jo? Tohle je nějaká kvantifikace těch mikrobů, je vidět, že v proestru začnou trošku růst. V estru jich je relativně hodně a v metestru okamžitě klesnou, protože tam už nastoupí neutrofily a ty to všechno vyčistí a žádný bakterie tam nejsou. No a tady na tom obrázku, i když to není úplně jako dobře vidět, tak jsou vidět dvě nejběžnější antibiotika toho uterovaginálního prostředí, který vyrábí epitely. A to je jedno se jmenuje NGP, nebo se mu taky říká baktenecin, a to druhý se jmenuje katelisidin. A obě tyhle ty antibiotika jsou produkované, aby vlastně ty mukozální sliznice dokázaly regulovat ten počet těch bakterií. Ale právě v estru jsou tyhle ty dvě bílkoviny antibiotika downregulované. To znamená, sníží se jejich regulace, sníží se jejich abundance v tom prostředí. To znamená, že to, že ty bakterie vyrostou v době ovulace, tak to není nějaká chyba nebo imunonedostatečnost vlastně toho samičího prostředí, ale je to řízený proces. A řízený je proto, protože vlastně to prostředí uterovaginální potřebuje, aby došlo k snížení pH, aby došlo vlastně k odstraňování vlastně buněčných stěn keratinizovaných epitelů. To znamená, ty bakterie u žen, to je hlavně teda Lactobacillus, u myší jsou to ještě další druhy, tak celý ten proces je řízený, není to nic náhodného. No a teďka se vrátím teda vlastně zpátky k těm feromonům. Já jsem se snažil ukázat, že ten život bílkovin, který souvisí s chemickou komunikací, nějak souvisí s tím antimikrobiálním životem. Ukázal jsem, že velké množství lipokalínů je v nose a myslíme si, že vlastně jsou to teda ty hlavně ty odoranty vázající proteiny a že si myslíme, že v nose jsou hlavně proto, aby teda odstraňovali zbytky, to znamená těkavé látky, které tam vzniknou vlastně tou rychlou degradací, aby odstraňovali volné radikály, které tam vznikají díky degradaci bakterií a hlavně, aby odstraňovali to, co my říkáme odor background. Když se nadechne myš, nebo když se nadechneme my, tak my nechceme, aby tam ten odorant nebo feromon přetrvával. My naopak chceme, aby byl rychle odstraněn, odvezen někam pryč, aby jsme při novém nádechu mohli detegovat nové látky. Takže to je hlavní funkce teda lipokalinů v nose. No, v moči, jak už jsem předestřel na začátku, jsou nejpočetnější lipokaliny právě z té skupiny hlavních močových proteinů, který říkáme MUPy. A i bez použití moderních hmotnostních spektrometrů jsme ukázali, že vlastně pachy myší je možné regulovat teda pomocí těchto bílkovin. Čili víme, že tohleto je příklad, víme, že se liší samec od samice, že samci mají víc vlastně těch lipokalínů, než mají samičky. Víme, že ty poddruhy myší domesticus a musculus se liší mírou pohlavního dimorfismu, čili ty poddruhy díky vlastně rozdílné regulaci jinak smrdí. Dneska v jiné práci jsme prokázali, že když se dva jedinci potkají, a my jsme to teda dělali tím simulovaným potkáním, že jsme je hodili do stejné klece a oddělili je mřížkou, tak samečkové výrazně zvednou vlastně tyto bílkoviny a zatímco samičky je sníží. To znamená, ty samečkové nějakým způsobem dokáží samičky ovlivňovat tím, že zvednou množství tohoto proteinu v moči. A co je docela zajímavé, je, že když dáte za mřížku dva samečky, tak oni oba trošku sníží to množství těchto feromony přenášejících bílkoviny, ale ten, který je dominantní, to sníží méně než ten, který je subdominantní. Čili je to jakoby obdoba toho sklánění zbraní, sklánění paroží, že ten dominantní jelen je obezřetný, ale ten podřízený ty parohy dá vlastně dolů a postupně couvá a odejde. Čili i na úrovni vlastně translace nebo genové exprese můžeme vidět
příběhy, které se nám mohou zdát analogické k těm, který známe ze světa vlastně chování. Na úrovni vlastně těch močových bílkovin jsme ukázali, tohle je nějaký korelační, cross-korelační teda graf, jsme ukázali, že i v moči se zvedá množství právě těchto bílkovin u samic v průběhu cyklu, čili samičky využívají vlastně steroidové regulace vlastně těch bílkovin k tomu, že když ovulují, tak mají nejvíc těchto bílkovin, které přenáší feromony v moči. Ten systém sám o sobě je strašně zajímavý. Já vidím, že už mluvím docela dlouho, tak se pokusím přenést se z toho světa těch bílkovin směrem teda ke světu těch feromonů. Ještě bych chtěl jenom říct jednu takovou věc, že my samozřejmě všechny výsledky nebo výzkumy, vlastně, které jsou založeny na studiu pohlavního dimorfismu, konfrontujeme i s laboratorními zvířaty, protože v 90. letech hodně výzkumů v oblasti sexuálního chování myší se právě dělalo na těch laboratorních myškách. A my jsme zjistili jako jednu překvapivou věc, a sice, že když se podíváte na laboratorní myši, to jsou ty balbce a C57 Black 6, tak oni mají mnohem vyšší procento pohlavně dimorfních proteinů, než mají divoké myši. A my jsme jako si říkali, že to je jako fakt strašně zajímavé, jak tohle to mohli vyselektovat, tak jsme koukali na distribuce těch jednotlivých bodů, na variabilitu, a zjistili jsme, že je to daný tím, že ty laboratorní myši mají minimální variabilitu. To znamená, že oni, když srovnáváte dvě nějaké bílkoviny, tak všichni jedinci budou mít podobnou úroveň, a díky tomu všechny ty konferenční intervaly jsou strašně malinký. Čili ve výsledku vám vyjde, že laboratorní myš má mnohem víc pohlavně dimorfních proteinů, než má myš divoká. Ale na druhou stranu tu ukazuje jednu takovou věc, že že pro nějakou analýzu sexuálního chování není nutný vědět jenom informaci, kolik ta myš má pohlavně dimorfních bílkovin nebo myši, ale i jaká je jejich variabilita. Protože ve chvíli, kdy variabilita jakoby překrývá rozdíl mezi pohlavími, tak je jasné, že ani nemůže hrát vlastně nějakou významnou roli v té intersexuální komunikaci. Čili to je další taková věc. My jsme se snažili recentně ukázat, že samci a samičky se liší i, nebo že jsou výrazně pohlavně dimorfní i v množství třeba bakterií v různých částech té osy, kterou studujeme. A opět jsme zjistili jako zajímavou věc, že ty laboratorní myši jsou víc pohlavně dimorfní, než jsou ty myši divoké. No, tady je jeden takový jako problém, a to je opět ta variabilita. To, co my detegujeme u vlastně těch divokých myší, je, že individuální variabilita je obrovská. Že je mnohem jednodušší najít myš, která má hodně bakterií a je třeba dominantní, než u těch laboratorních. Čili pro studium třeba funkce genů nebo nějakých běžných biochemických záležitostí ty laboratorní myši vždycky budou modelem číslo jedna, ale pro studium třeba sexuálního chování nebo komunikace ty laboratorní myši moc dobré nejsou. No a ten hlavní výsledek teda je, že ty bakterie nebo počty bakterií, kterými vidíme kolem té osy jako hlavové směrem ke střevům, tak že jsou dost podobné, že tam výrazné pohlavní rozdíly nejsou. A to by jakoby naznačovalo teda, že by neměli ani způsobovat ten zásadní rozdíl v tom pachu těch jedinců, že jo. Že otázkou teda je, jestli skutečně bakterie mají nějaký vliv na ten tělesný pach těch jedinců. A proto jsme v poslední době teda hodně dělali GCMS, to je ta plynová chromatografie z motností spektrometrií. A zajímavý je výsledek ten, že jednotlivé myši, to znamená, teda pardon, jednotlivé linie myší, jak ty imbrední, tak ty divoké, je možné na základě toho pachového profilu rozdělit. To je první věc. Ta druhá věc je, a to je vidět na těch PCA plotech, je, že ty divoké myši opět jsou mnohem variabilnější, to znamená i samečkové, i ty samičky.
A to, co je jakoby závažný důsledek nebo zásadní důsledek nebo výsledek tohoto zkoumání je, je analýza takzvaných novotných substancí. Miloš Novotný, to je slavný fyzikální chemik, který studoval feromony v 90. letech v Americe, v Bloomingtonu. A ten ukázal, že právě několik drobných organických látek feromonu má přímý vliv na, nebo účinek na, na samičí chování. Tak my jsme se koukli přesně na ty látky, které studoval i ten Miloš Novotný. A tady je krásně vidět, že přestože ty samci a samičky mají podobné počty vlastně bakterií, že ty bakteriální produkty, které ty myši používají pro chemickou komunikaci, jsou jednak ty nebo i z potravy, že jo, ty farnezeny, například to je alfa farnezen, beta farnezen, 2-sek butyltiazol a brevikomin, trošku míň, takže jsou hlavně teda přítomný u samců, to jsou ty modrý. U těch samiček jsou taky některý přítomný, to je třeba tenhle ten 2-hydrobrevikomin. A tam teda zůstává ta otázka, čím to teda je, že když máte podobné bakterie, stejné bakterie, že ale máte jiný a stejnou stravu, že sameček a samička má vlastně ten jiný pachový profil. No a s tím právě souvisí to, že souvisí právě ty věci, které jsem říkal na začátku, a sice, že tohle se týká teda moči hlavně, že samci i samičky mají naprosto rozdílný vlastně ty mechanismy, kterýma oni likvidují vlastně toho případného patogena nebo jak jim regulují vlastně ty symbiotické bakterie. Čili oni mají vlastně ten input velice podobný, oni mají podobnou potravu, jsou většinou dostávají stejný granule, mají podobné bakterie, ty pohlavní dimorfismy nějak výrazně rozdílné, hlavně teda v té orofaciální části nejsou, ale liší se teda vlastně tím zpracováním. To znamená, ten výsledek toho, jaký ty látky sameček, samička, myši produkuje, tak je ovlivněný vlastně tím, jakým způsobem jsou ty patogeny degradovaný. To jsou ty teda, takže tím jsme se dostali sem. Když mluvíme ještě o pyrazinu, tak teďka jsem pozorněl, jsem našel další článek, který ukazuje, že jeden z těch myších feromonů 2,5-dimetylpyrazin, že používají třeba vlci. Jo? Jak jsem na začátku informoval, že rozdíl mezi termitem a myší není moc velký, protože používají podobné feromony, tak recentně byl publikován článek, který ukázal, že vlci používají v moči směs různých teda typů pyrazinu, nejenom ten 2,5-metylpyrazin, a který teda pochází jednak z těch rostlin a jednak z některých bakterií, které ty vlci vlastně mají v těch močových cestách. 2,5-heptanon, to je další feromon, který myši používají. My ho známe vlastně z takových těch sírů, jako je Romadur. Čili ten svět okolního světa je strašně vlastně podobný a ty látky, které my pozřeme, nebo které myši pozřou, nebo které vznikají vlastně dík těm našim bakteriálním symbiontům, tak jsou v podstatě částečně teda exogenní a částečně endogenní. Ta exogenost je daná tím, že většinu těch látek přijímáme s potravou nebo vlastně z těch bakterií, které degradujeme. A ta endogenost je založená na tom, že ty mechanismy rozbíjení těch bakterií jsou a i vlastně v míře toho katabolismu, který je nezávislý na těch vnějších bakterií, tak je jiný u samic, samiček nebo u žen obecně. Čili tohle to by byl teda jako tým, se kterým na tom spolupracuju. Jsou to různí umělci ze světa proteomiky a plynových chromatografií a mý studenti a studentky. Takže já bych to teďka zastavil, a abych si vydechl, a pak se můžeme na něco zeptat. Díky. Tak když to mě zajímalo, máš to teďka do půl teda pauzu. Tak já už vám poprosím o usazení. A zahájíme tedy diskuzi. Kdo chce zahájit diskuzi, nech se prosím přihlásit. Vojta? Já jsem
si během této přednášky několikrát vzpomněl na ten fenomen, který tam potom byl zmiňovaný, vlastně na tu závislostní volby partnera na MHC, kdy taky vlastně, když jsem to slyšel tehdy s tím, že to, za to mají být přímo zodpovědný ty peptidy, jak se mi to nezdálo přesně ze stejných důvodů, ale říkal jsem si, vlastně, když to MHC ovlivňuje spektrum těch bakterií, který ten dotyčný má, čili jestli to může být tímhletím zprostředkovaný. No, ale pak teda zase mě napadlo taky to zoblizování, jak se zmínil, jsem nevěděl, tak jestli to třeba nemůže celý jít jako po sliznicích vlastně v roztoku, takže která s těmi... Jasně, no, s těma MHC peptidama to vlastně byl takový slavný paper u myší, který opublikoval Frank Zufall, to byl tenkrát Nature paper a já teď jsem ho potkal teda na jiné konferenci a on právě si stěžoval na to, že všechny ty follow-up studie, které vznikly, tak ten ligand nemohli najít, ty krátký nanopeptidy, pomocí kterých údajně měli komunikovat vlastně jak ty myši a možná i člověk. To znamená, že možná stačí skutečně úplně malý množství toho ligandu, aby to fungovalo. Protože v tom původním paperu oni ukázali, že když vzali ten krátký ligand MHC peptidu, tak MHC glykoproteinů, a dali to březí samičce a ten peptid byl jiný než od toho otce, tak ona potratila. Čili nějaká role přímá toho MHC systému asi možná funguje, ale je otázka, do jaký míry je biologicky relevantní. Jo? Jestli skutečně ty MHC peptidy si ty jedinci při tom volizování nebo při tom lívání předávají, protože ten problém, když vezmu nějaký systém a začnu ho experimentálně testovat, tak já nejsem vlastně schopný odhadnout tu nanášku. Čili já když vezmu o řád nebo o dva řády víc tohohle toho peptidu, tak on může fungovat nespecificky v tom čichovém epitelu. A to je vlastně jakoby hlavní kritika toho paperu, myslím, že to bylo 2004, toho Franka Zufála. A jinak z těch jakoby článků, který teďka vycházejí dneska, včera, minulý měsíc, tak spíš to vypadá, že MHC teda reguluje tu strukturu toho biomu, zatímco mikrobiomu, a že asi ten přímý efekt na to zapínání a vypínání těch různých funkcí asi až tak horkej nebude. Ale taky do toho dávám teda teďka, co si myslím i já, že logičtější mi přijde teda, že to jde jako přes ty ligandy, čímž se vracíme do těch 90. let. No, ještě jsem zapomněl říct jednu takovou věc, že jako my mluvíme o 20. století, že jsme objevili feromony a odoranty, ale to se ví dávno. Od středověku existují některé zmínky o tom, že nemocný tyfem mají, já nevím, myslím, nasládlou vůni, nebo lidi, kteří mají tuberkulózu, tak to jsou z těch lékařských záznamů, takže oni jako seno hnící. Jo, když se obrací mokrý seno, tak že takhle voněj. Já vím, moje děti, když měli třeba chřipku, tak jsem to poznal podle pachu, že jsem cítil vůně nějakých linolů, nebo jak se jmenuje, citron, a jo, tak to cítím taky, že voněj jinak. Čili ty pachy, kromě toho, že jsme je nepřestali používat, tak jsme si i vědomí některých těch pachů, jaký fyziologický stav je za nimi schovaný. Používá se teda to, co jste teďka zmínil, někde do opravdy v diagnostice? No, já vím o jedné firmě, a taky to vím díky teda konferenci, na které jsem byl loni v Cambridge, že Američani začali vyrábět, v Silicon Valley začali vyrábět takzvaný elektronický nos, electronic nose. A to je čip, který je založený na tom, že vy tam definujete ty látky, k něčemu to dáte, to nasaje, řekne to, je tam to. Oni platila to teda celní správa Spojených a států amerických, protože oni chtěli najít kokain, aniž by používali ty psy. No a tak oni to jako začali používat, ale nebylo to efektivní. Tak vymysleli druhou generaci toho elektrického nosu, kdy ten pes je nejdřív naučil, kde ten kokain je. A čili nejde tam o to detekovat nějakou konkrétní látku, ale tu směs, jo, těch látek, které tam jsou. Čili ten pes jako je naučil jako kokain, tak my si zapsali jako kokain, pak si zapsali třeba tráva nebo něco dalšího a pak to teda jako vrátili a testovalo se to, jako jak je to efektivní, a ty celníci řekli, jako to nefunguje, jako vůbec to nefunguje, protože problém byl, že k tomu, aby to bylo efektivní, tak tam s tím musel chodit i ten pes. S tím čipem, jo? Protože ten čip se naučil nejenom ty ligandy, ale i toho psa, který chodí s tím. Ale jako teďka se staví nová, jako třetí generace tohohle toho čipu, který už ty psy potřeba nejsou.
A oni to chtějí jednak celníci, ale samozřejmě, že to bude strašně dobrý i k té diagnostice. Já bych měla dvě otázky k metodice, jak vaši třeba taky kolegů, co se tím zabývají, jestli řešíte i třeba objem těch samotných tekutin, anebo prostě pro tu kvalifikaci a kvantifikaci biokovin, vám to je jedno a jste rádi, co odeberete, to odeberete. Já klidně odpovím na první, a to je, že ne, není nám to jedno a děláme jako skutečně asi nejvíc, jako takhle detegovat něco, to je strašně jednoduchý. Nejvíc práce nám skutečně zabere ta normalizace a nějaká kvantifikace vlastně těch látek. Čili my používáme to vzorkování je docela hrubé, ono je jako obtížné odebrat, já nevím, 20 mikrolitrů slin a udělat z toho nějakou představu. Čili tam my to nahrazujeme tím, že máme těch jedinců víc, třeba 10 samců, 10 samic nebo 20 samců, 20 samic. A potom ta normalizace je založená na jako různých věcí. Když jde jenom o ty bílkoviny, tak tam se to musí jako změřit celkové množství toho vypláchnutého proteinu. Podle toho se ty vzorky jako změní jejich koncentrace, než se to dává na ty hmotnostní spektrometry. Problém je to u těch bakterií. Ty bakterie jsou strašně těžko měřitelné. A to jako ze dvou důvodů. V tom sekretu jich je většinou málo. A vy, když to takhle jako vypláchnete 20 mikrolitrů slin, 20 mikrolitrů jako propláchnete v oko, tak jich tam máte, já nevím, třeba stovky. A problém, to znamená, že jich je málo. A ten problém číslo dvě je, že vy zároveň ale máte spoustu bakterií, které jsou ve vzduchu. Takže ty první mikrobiomové studie, ty se tímhletím moc netrápily, použili Illumina sequencing a napsali tady tolik bakterií, takováhle alfa diverzita, beta diverzita. Ale teďka jako se by zase začínají dělat ty samé výzkumy znova, protože se ukázalo, že celá ta řada těch bakterií, druhů, bakteriálních druhů, pochází teda z toho vzduchu, čili my třeba používáme takzvanou e-kontrolu, to znamená, když kdykoliv pipetujeme, tak máme otevřenou ependorfku, kde je 20 mikrolitrů čisté vody, destilky, bakteria free, a potom vlastně analyzujeme jak tu kvantitu, tak i přesto sekvenování, i tohleto, aby jsme dokázali odečítat nějaké pozadí. No ale s tím přichází třetí problém. My pro izolaci nukleových kyselin, bílkovin, bakterií používáme takzvané kity, což jsou nějaký jako zkumavky, v tom jsou různý izolační, různý pufry, které jako to degradují, ty bakterie, potom izolační DNA a tak dále. A ono se ukázalo, že každý ten kit má takzvaný kitom. A když si koupíte kit od Eppendorfu, tak tam budete mít jiný kitom, to znamená jiný bakterie, než když si koupíte ten kit od třeba, já nevím, jaký jsou další firmy, KRD, Biotech, cokoliv. Jo. To znamená, že ta první věc je, že musíte, když děláte nějaký výzkum, jako přes různý zvířata, organismy, projekty, tak vždycky používat ten jenom jeden ten typ. A úplně nejlepší je teda analyzovat to všechno najednou v tom konkrétním kitu, protože pak se to pozadí odečítá jakoby najednou. No. A samozřejmě, že my máme i ty konkrétní druhy bakterií, který že máme různě kultivovaný, různý koncentrace, takže máme ty řadící řady a pak děláme to tu validaci přes real-time PCR, kde vyizolujeme RNA, opět máme různé koncentrace a přepočítáváme to všechno, takže čili děláme absolutní kvantifikaci třeba z 20 mikrolitrového výplachu. Čili jako snažíme se být hodně přesný, ale jako úplně to jakoby nejde. No. Ještě bychom potřebovali lepší detekční limit. Třeba když dáváte do kontaktu samce se samici, třeba příklad ty myši, za jak dlouho potom odebíráte ty vzorky? V podstatě jak dlouho trvá, než vlastně dojde k té změně nějak jako těch proteinů a tak? No, to je článek od článku. My jsme teďka třeba dělali jako, já nevím, hodinu před kontaktem, hodinu po kontaktu, protože ty výměny jsou docela rychlé. Když jsme se dívali na nějaký dlouhodobější jako změny, tak jsme třeba jeden den dělali experiment, druhý den jsme odebírali, nebo druhý, třetí, čtvrtý, analyzovali jsme všechno a viděli jsme, že já nevím, po dvou dnech, po třech dnech už se to zase vrací do nějakého normálu, když ta myš žije sama. A ale ty změny jsou opravdu docela rychlé. Ta myš se něčeho nadechne, okamžitě se začnou dít divy. Další otázky. Tak prosím, já mám už jednu technickou.
Viděl jsem tam na těch slidech zmíněný pišně, že používáte open source. Snažíme se, no. A to jako nějak je prostě tak jako převratný, že to stojí za zmínku, nebo je to nějak vlastně... To je životní strategie. Já jsem tuhletu jako část té přednášky, ty slidy, které tam byly anglicky, tak jsem měl v pondělí na konference toho pracoviště, kde jsem, to je BioCEF ve Vesci. A tam bylo spousta takových stánků, nějaké firmy, které tam prodávali nějaký program na analýzu genové exprese. A já jsem tam právě říkal, že žádný programy nepoužíváme, a to z toho důvodu, že jsou pomalí. Když někdo vytvoří program, pak ho 10 let prodává, tak ty algoritmy jsou furt ty samé. Zatímco když používáme R software pro veškeré statistické postupy a framework, kterým se říká Bioconductor, tak když někdo udělá nějakou rutinu, nový způsob třeba normalizace bakterií nebo RNA, DNA, protein, tak v tu chvíli, kdy je to přijatý, tak se to automaticky objeví ta samá rutina vlastně pod tím biokonduktorem. Čili já jsem zjistil, že ten výzkum jde mnohem rychlejší, když se naučí člověk pár jako příkazů a používat vlastně tyhle ty open sourceové věci, než když si kupuje nějaký statistický programy za nějakých, já nevím kolik, $1,000 a nikam ho to nepustí, jo, hlavně. A já jsem jako anonymně dělal jako reviewera pro nějaký jako program, který byl založený právě na analýzu genové exprese. A mě tam uchvátila jedna věc, že ty věci tam, který to jako vymysleli ten program, tak tam vůbec nepočítali s tím, že různý data můžou mít různý typy rozložení. Jo? Že ne vždy je všechno normální. A tam, to znamená, tam ten software dělal to, že najednou tam počítal nějakou ANOVu, T-testy, MANOVA, já nevím co všechno. A moje zkušenost je, že jsem neměl v životě, když studuju celý proteom, který by byl normálně rozložen. Tam je vždycky negativ binomiální rozložení. To znamená, že v tu chvíli už člověk nemůže použít vlastně tyhle ty běžné parametrické testy pro symetrické rozložení. Jo, to prostě nemůže, protože jednak mu rostou na jedné straně falešně pozitivní, na druhé falešně negativní. Tak to jsem jako, ten software nakonec se prodává a ten paper vyšel. Jo, to znamená, že moje negativní pohled na to vůbec nic neovlivnil. Asi to submitovali jinam, nebo ne, to je jedno. Ale to, co chci říct, je, že použitý test pro analýzu čehokoliv genové exprese, nebo já nevím, modifikací různých a tak, když používáte celý ty proteomy nebo celý transkriptomy, tak musí reflektovat ty distribuce. A toto většina těch komerčně prodávaných statistik, SPSS a nevím co, všechno neumí. Jo? Čili proto já tam jako píšu, jako že je to future. Že? Že na to postupně všichni přijdou. Jako já se nedivím, on za to může asi do velké míry Steve Jobs a Bill Gates, který vysvětlili v 80. letech světu, že future je v těch ikonkách, že jo, kliknete si na ikonku, ono to něco udělá. V těch jako R-kách tam napíšu plot, závorka XY a ono mi to udělá ten plot, čili já mu řeknu, co chci. Jo, zatímco v těch ikonkách kliknu a ono to něco udělá a já nevím, co zatím skovaný. Takže já osobně používám třeba ten Mac, ale ty platformy, které používám, jako já nevím, Python, R-ko, tak tam radši už si napíšu, co chci, než abych se spolehnul na nějaký obrázky a ikonky. No. Ano, já bych se chtěl zeptat, jestliže když feromony přijdou na ty receptory, tak o to musí být nějak vyplaveny, aby mohly přijít nové feromony. Jakou soustavou odchází tady ty odpadní látky? Jak je ten vlastně ta orofaciální oblast je celá propojená. To znamená, že oči jsou spojeny s nosem nazolakrymálním duktem. To znamená, že vlastně ty slzy tečou do nosu. Tam je celá řada lymfoidních tkání, kde je patogen případně rozpoznán, protože s tím tečou i ty patogeny, nejenom ty bílkoviny, které odnášejí ty feromony nebo vynášejí. A vlastně nos nebo nosní dutina je celá posetá drobnými žlázkami, které produkují vlastně bílkoviny konstantně, které stékají a vychytávají vlastně všechny ty těkavé látky toho pozadí z toho nosní dutiny. A potom stékají buď přímo vlastně do hltanu, anebo dalšími cestami. Třeba myši mají vlastně z nosu, jim vlastně neustále jde takový proud vlhký tady vlastně v tom místě té dutinky, oni nemají vlastně tu kůži tady suchou, ale je to vlastně jakoby spojený, je tam dutinka, kterou to teče dolů,
nebo taková, jak takový val jako vchlíplej dovnitř, čili to je další zdroj toho, kam to odtéká. A většinou to teda končí v těch slinách. Ty sliny jsou použity k tomu, aby se ta myš čistila. To je jedna věc. A druhá ta cesta je, že to jde teda přímo do toho žaludku a dál. Já myslím, že se nás úplně vyčerpal. Já se omlouvám, že to bylo takhle jako vědecký, nebo že jsem se nezabýval víc nad tím jako přemýšlením, ale já jsem jako tady poprvé a vlastně jsem nevěděl, jaké je tady pódium, jestli mám víc mluvit jako příběhově, nebo ukazovat nějaké techniky a progres v té vědě. Tak ještě nějaká otázka je? Ano? Tak ještě, jestli je nějaký případ, kdyby ta feromonální interakce probíhala mezi druhově? Nebo no, vždycky stejný druh? No, já jako se snažím na něco jako přijít, jako mezi druhově. Oni tomu říkali dřív informační odoranty, že, nebo molekuly, nebo feromony dokonce, že já třeba, když jdu lesem, tak okamžitě poznám, že je tam liška. Jsem na to citlivý a poznám i ten pach. Nebo jako velice podobně, možná jakoby i jako víc nepříjemně o něj bylo zubky, krocidury. Takže já tím, že jsem na diplomku chytal savce a koukal jsem, jak žijou, tak vím, jaký zvíře smrdí. Takže já mám pocit, že to jako docela dobře poznám. Já nevím, jestli jsme v nějakém jako evolučním stádiu jako chytali jako drobný hlodavce, kdy nebylo co žrát, že jo. Ale já třeba ten talent mám, že dokážu počuchu skutečně poznat celou řadu jako druhů savců a tu informaci dokážu v tom lese vstřebat. Čiže otázka je to zavětný, měš poznat kočku, že po páku, ale to asi moc nechce. Ta kočka to asi moc nechce, tam určitě dochází k nějakým jako evolučním jako scénářům. U toho člověka my takhle savci nepoužívají pach jenom na komunikaci, ale používají primárně, což je mnohdy důležitější pro vyhledávání potravy. Používáme kombinaci chuť a vůně. A ve chvíli, kdy jsme v nějaké extrémně suché oblasti, nebo kdy je nějaké zalednění, které nás mohlo evolučně ovlivnit, tak ten jedinec, který dokáže detegovat potravu, já nevím, hluboko pod sněhem, nebo tak je na tom samozřejmě líp, než někdo, kdo to nedokáže. No. Petře? Já mám takovou otázku, ale to je tak zcestná, že je to hrozně daleko. Jak je to s mužskými srdcemi? My se vyvíjeli na suchu, takže by měli mít tyhle ty věci. A zároveň, jako já vlastně nevím, jak mají čit. Ale se třeba, já vím, že třeba delfíní samci reagují na ovulující ženy, jako, což je takový možná jako trošku zmatek, ale jako evidentně nereagují tím, že by viděli tím sonarem, to by viděli stejně jako náš. Ono, ty delfíny, teda, to je jako hezký příklad, ty kytovci samozřejmě dokážou detegovat ve vodě rozpustné látky. Toto už nejsou ty těkavé, hydrofobní, které v té vodě nedokážou přežívat. A třeba steroidy sami o sobě jako nejsou moc hydrofilní. To znamená, že oni většinou jsou produkovaní vždycky v nějakým stavu, kdy jsou okamžitě obklopený bílkovinou. To je ze skupiny, taky obrovská skupina, se jmenuje sekretoglobíny, které dokážou tyhle ty steroidy nosit. To znamená, já si dokážu představit, že v té vodě tato solubilní bílkovina, která ten steroid v sobě nosí, že prostě je, oni to dokáží detegovat. Ale zrovna u těch delfínů tam je docela zajímavý, že ty, kteří jsou skupinoví, a to jsou ty, co žijou vlastně v moři, tak oni používají hlavně teda sonar. Je prokázané, že ty samičky, když ovulují, tak zpívají jinak než ty samičky, které teda zrovna neovulují. To se ví. A pak je další taková zajímavá věc, že oni ho používají pro tu jakoby sociální část, ty delfíni mořský, ale ty, kteří jsou třeba v Jižní Americe, kteří žijou v těch řekách, kde není vidět, tak tyhle ty delfíni už nedokážou využívat sonar na nic jiného, než na to lovení a na to hledání ty potravy a na to mapování těch úkrytů. Čili tím, že oni sekundárně šli do míst, kde ta potrava byla jednodušeji získatelná, tak ztratili schopnost komunikovat pomocí vlastně těchto sonarů a používají to výhradně jenom pro ty ryby. Čili oni jakoby tu možnost komunikovat mají nejomezenější a proto mnohem častěji žijí blíž sebe, než v případě těch mořských delfínů, který na sebe můžou zavolat na obrovskou vzdálenost.
Jo, že tam jako, že jo, ten systém je trošku jiný, ale otázkou, jak je to třeba u netopíru, protože netopíři mají relativně dobrý čich, na těch hnízdech dokážou třeba, třeba Desmodus rotundus, upírek, dokáže rozpoznat příbuznýho od nepříbuzných, ví, komu, koho má nakrmit nebo od koho potravu má přijmout, čili tam funguje velice dobře i to čichový a na druhé straně dokážou teda i komunikovat částečně vlastně pomocí těch ultrazvuků, když jdou níž. Tady jsem neřekl jednu věc, že vždycky je to jakoby optimalizace jednoho systému na úkor toho druhého. U myší je vlastně taky prokázaný už asi 10 let, že zpívají. Když se jejich vokální komunikace převede z té neslyšitelné oblasti do té slyšitelné, tak oni zpívají obdobně, jako třeba zpívá pěnice. Zase, že asi ne. Díky moc.